Hej, počkej, to je Raven. Hej, Raven, jak to, že jsi dostal do top 5 hashtag Jeru za člen 2 a já ne? Ale já nevím, já jsem tu soutěž ani nedodělal, protože moje předposlední věc byla skok s padákem. A nepropil ho to tak, jak mělo, protože najednou jsem naletěl do stromu. A... Jo, to jsem viděl, ty jsi prostě rozbil o strom a potom se skončil na vozíku, hej. No, to... úplně nebylo příjemný bejt celou noc v nemocnici. Za tohle úsilí si fakt myslím, že se zaslouží podporu. Díky. A jo, zatím, čau. Čau.